V sobotu 9. ledna se v Ústí nad Orlicí uskutečnil tradiční běh do vrchu na Andrlův chlum. Letošního již 43. ročníku se zúčastnilo celkem 111 běžců v 9 kategoriích. Trasa závodu měřila 2,5 km s převýšením 209 metrů a vedla od místa startu na Mendriku až na Andrlův chlum, kde byl cíl tradičně pod rozhlednou u chaty hvězdy. 5, 4, 3, 2, 1, hop! Běž volně na pohodu. Po několikaleté přestávce čekala na závodníky zasněžená trať, která byla na řadě míst namrzlá. Nejrychlejším závodníkem se stal Radek Hýbl z domácí Jiskry s časem 10 minut 21 sekund. Druhým nejrychlejším závodníkem napříč kategoriemi byl junior Patrik Weber z Wenzel týmu Ústí nad Orlicí s časem 10 minut a 34 sekund. Třetím nejrychlejším závodníkem, opět junior, se stal Michal Kačerovský, také z Wenzel týmu Ústí nad Orlicí, a to s časem 10 minut a 45 sekund. Ani v letošním roce se nepodařilo překonat traťový rekord, jehož držitelem z roku 1998 je Miroslav Vítek, a to neuvěřitelných 8 minut a 40 sekund na zdolání Andrlova chlumu.